Vítejte u dalšího vlogu o LEGO. Já jsem fanda do LEGO Tomáš a ukážu vám, co jsem ohledně LEGO řešil za poslední dny. Například jsem vyhrál soutěž, byl jsem na krátké LEGO dovolené, doskládal jsem nádherný set retro červené korvety a také ve sbírce, kterou se snažím zkompletovat, Speed Champions, jsem pokročil, hodně se tam toho událo a koupil jsem Astona Martin za 174 korun. Tak sledujte toto video a já vám to všechno ukážu. Soutěž, kterou jsem vyhrál, bohužel nebyla ta minifigurka z epické LEGO výhry, ale byla to soutěž o LEGO Ninjago od Carlose na YouTube kanálu. Balíček mi dorazil, vidíte, že ho tady rozbaluji. Jeho součástí jsou tři stavby LEGO Ninjago, těch draků, jak je vidíte. Je to bez minifigurek, bez návodů a já nejsem úplně fanoušek LEGO Ninjaga, tak to rozeberu na kostky a využiju je třeba ve městě nebo podobně. Tímto bych chtěl Carlosovi poděkovat, jsem rád, že jsem vyhrál a že ty kostky můžu použít. Co mi udělalo radost je, že jsem konečně doskládal tu červenou krásnou retro korvetu, jaký tady vidíte. Já ještě tady na tomto kanálu vám ukážu recenzi, mám také připravený speed build, tak jenom tohle je taková malinká ochutnávka toho, na co se můžete těšit. Já jsem z toho auta úplně nadšený, moc se mi to líbí a pak vám ho ještě tady detailně ukážu. Také jsem byl na LEGO dovolené. Proč LEGO dovolená? To znamená, že to je dovolená, kdy si sebou beru hodně LEGO, které různě skládám nebo řeším věci ohledně toho. Tak tady můžete vidět jenom takovou malinkou ochutnávku toho, co jsem tam skládal za sety. A nechci vám záměrně ukazovat úplně všechno, protože ty další věci, co jsem na dovolené dělal, uvidíte třeba v těch dalších týdnech v samostatných videích. Nyní se přesuneme k sérii Speed Champions, kterou se snažím celou zkompletovat. Tak tady se toho událo opravdu hodně. Právě teďka vidíte sety všechny, které mi chybí a nyní vám ukážu tady sety, které jsem řešil. Jako první bych se rád zaměřil na ten set Porsche 918 Spyder, protože to je set, který se mi dlouho hodně líbí a mně se ho podařilo sehnat za poměrně dobrou cenu. Tento set už chci poměrně dlouhou dobu, ale tady v Čechách jsem pořád nemohl narazit na nějakou zajímavou nabídku. Tak jsem si ho objednal v Chorvatsku od pána, tady vidíte, jak ho rozbaluju a byl jsem překvapený, že ta kvalita byla úplně superová. Sice jsem to LEGO musel umýt, to dělám skoro vždycky, ale jinak nálepky hezky nalepený, opravdu v pěkném stavu, co se týká toho návodu, všechno super, tak jsem rád, že zase zapadne do mojí sbírky a že už tento set mám. Také jsem na Bazoši řešil tento inzerát. Snažil jsem se tam vykomunikovat lepší cenu, protože se mi za tento set použitý nechtělo dávat 1500 korun, tak jsem nabízel trošičku nižší cenu pánovi, ale nakonec jsme se nedohodli, tak tento set neklapl. Když se teď vrátíme zpátky na tu ukázku těch setů, které mi chybí, tak když se podíváme na tento set, kde je bílé a červené Porsche, tak minule jsem vám ukazoval, jak jsem dospěl k tomu, abych to bílé Porsche zkompletoval a zapomněl jsem vám tam říci, že mi tam chybí ještě určité dílky s nálepkami. A ty chybějící místa vám právě ukazuji teďka tady. A tyto kostky i včetně těch samolepek se mi podařilo sehnat, tak vám tady teďka ukážu, jak je na to auto přidám. Aby auto bylo úplně zcela kompletní, tak mi tam ještě chybějí tři dílky, tak postupně až je seženu, tak je na to auto doplním. Ale už si myslím, že opravdu z velké části je toto auto opravdu celé komplet. Součástí tohoto setu je kromě toho bílého auta také červené auto. A já jsem vám minule ve vlogu zmiňoval, že už to mám promyšlené, jak to auto získám. Tak nejdříve jsem doma prohledal zase dílky a dal jsem dohromady ty, které můžu použít při stavbě tohoto auta. Většina těch dílků byly standardní, měl jsem je doma, nebo jsem je objednal za pár korun tady v rámci Čech, ale problém velký byly ty potištěné dílky. Ty prostě v Čechách nikdo nenabízí, nemohl jsem je sehnat, tak jsem je musel objednat ze zahraničí. A to jsem narazil na dva problémy, jednak cena, kterou počítám vždycky i s dopravou, a také ta kvalita, která nebyla úplně jistá. Ale já jsem to přesto risknul a objednal jsem to a teďka vám ukážu, co mi přišlo. Vidíte, že ty dílky, které mají samolepky, tak nejsou úplně v dobré kvalitě. Jsou jakoby takové rozpraskané a nevypadá to úplně dobře. Jsem z té kompletace tohoto setu docela zklamaný, že sice na jednu stranu to bílé auto, včetně
panáčka se mi podařilo sehnat za 700 korun a ta kvalita bych řekl, že je poměrně dobrá. Ale toto červené auto, to bych řekl, že je trošičku fiasko, že ty samolepky opravdu nevypadají úplně dobře a ještě navíc mi k tomu chybí panáček a ještě některé ty dílky s těma samolepkama ty vůbec nemám. Takže úplně spokojený s tímhle s tím nejsem. A to nejhorší nakonec, jaká byla cena tohoto červeného auta, tedy když sečtu všechny ty dílky, co jsem koupil s těma samolepkama, i to poštovné, které tam bylo dražší, protože to bylo z ciziny, tak mě toto červené auto vyšlo na 1000 korun ve stavu, jak jste ho vlastně tady teďka viděli. Je bez panáčka a ty nálepky nejsou úplně v dobrém stavu. A když teda úplně nejsem z toho nadšený, tak jsem si říkal, že tenhle ten set zařadím do té svojí sbírky. Obsahuje to obě dvě ty auta. Já ještě postupně budu schánět toho červeného panáčka, abych to auto měl kompletní, včetně toho řidiče. A samozřejmě, kdyby se naskytla nějaká lepší nabídka, tak bych to potom změnil, ale prozatím to nechám ve sbírce mé takhle, jak to je. A poslední bod k této sérii Speed Champions je ten, co jsem říkal na začátku videa, že se mi podařilo za úplně super cenu sehnat set Aston Martin. A jaká byla ta cena? Tak jak vidíte, bylo to 174 korun. Je to včetně všech poplatků. A proč to tak bylo? Protože jsem to objednával přes Allegro a jednak mám dopravu zadarmo a také jsem dostal kupon na 250 korun zdarma. To znamená, že ten set, který vyšel na 424 korun, jsem koupil jenom za 174 korun. Tak to je dobrá nabídka, ne? A když tenhle ten set mám, tak přesto za tu cenu to bylo úplně neodolatelné. Narazil jsem na zajímavou aukci, která probíhala na Aukru. Byl to Lego dům ze sám doma. Prodávající to dražil od koruny a když jsem se na tu aukci podíval, bylo hodinu do konce, tak jak vidíte, tak cena byla necelou tisícovku. Jediná chyba v inzerátu, která tam byla, bylo, že to bylo bez minifigurek. A ty jsem si dohledal, že by se všechny dali koupit za 1000 korun, tak jsem si říkal, že kdyby se tenhle ten set vydražil za 2000, plus počítám tu tisícovku za ty minifigurky, tak bych do toho šel. A jak vidíte, tak set se nakonec prodal za 2900 korun, já jsem tam měl strop 2000 korun, tak jsem tento set nechal plavat. A otázka na závěr tohoto vlogu. Poznáte podle těch dílků, které tady teďka ukazuju, jaký set budu skládat? Pokud ano, napište to do komentářů a já vám příště řeknu, co to bylo za set. Fanda Doliga Tomáš se s vámi nyní loučí pohledem na stěnu odběratelů. Já vám děkuji za přízeň, klidně mi napište komentář nebo dejte like, přidejte odběr a já se budu těšit u dalšího videa.